Vítejte v Novém Jičíně na ulici Na Lani. Představím vám krásný družstevní byt s dispozicí 2KK o výměře 51 m². Dům prošel kompletní revitalizací a samotný byt je po rekonstrukci, takže vás nečekají žádné další investice. Velkým plusem je i balkon, ideální místo pro ranní kávu nebo odpočinek po práci s fantastickým výhledem do okolí. Dispozice je moderní a praktická, světlý obývací pokoj s kuchyňským koutem, útulná ložnice a koupelna se záchodem. Klidná lokalita, skvělá dostupnost, všechno po ruce, zkrátka pohodlné bydlení v Novém Jičíně. Pokud vás byt zaujal, tak mi zavolejte, rád vás provedu osobně. A pokud i vy chcete prodat nebo pronajmout svoji nemovitost, zavolejte mi také. Mé jméno je Roman Miškev a jsem váš realitní makléř.